Ahoj, děti. Stranu 35 nalepsanou C10 zakončíme čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání. Máte? Tak. Přečti, prohlédni si grafické znázornění a úlohu vyřeš. Tak, dívám se na tu úlohu. Tady v zadání slovní úlohy nevidím žádná čísla, to možná by mohlo být trošku obtížnější, tak se do toho dáme hnedka společně. Jdeme číst zadání slovní úlohy. Žáci soutěžili ve sběru papíru. Okolik kilogramů papíru méně, než Lucka nazbírala Natálka? Juj, to je komplikovaná otázka. To si teda potrhnu. Okolik kilogramů papíru méně, než Lucka nazbírala Natálka? Tak jo, mám potrženo. No ale, není tady žádný číslo, tak to musím... Aha, jo, tady, z toho grafického znázornění. Natálka kilogramy papíru, kolik nazbírala, kam pak až jde její zelená čára, tady, sem. Tak, já si to protáhnu až dolů. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Takže ta nazbírala šest a ty kilogramy tady jsou důležité, ještě, že tady jsou napsané, já bych na ně možná zapomněl. No a porovná máme to s ludskou, Luci. Jo, ta modrá čára je delší než ta zelená a je až sem. 10, 11, 12. Jasný. A teďka já se zase vrátím do otázky. Okolik kilogramů papíru méně než Lucka nazbírala natálka? Jo, jasný. Okolik tohle je méně než tohle? Okolik je tahle ta čára kratší než tahle? Takže já o té delší čáry uberu, uberu tu kratší. Takhle, jo. Takže. Ne čáry, ale kilogramy. Od více, 12. A já si do toho příkladu snad se mi to tam vejde. Ty kilogramy napíšu 12 kilogramů mínus, a teď už ty kilogramy musím psát všude. 6 kilogramů kolik se to rovná? Už to víte. Nás je 6, ale zase tam musí být ty kilogramy. Tak, a teďka o kolik kilogramů papíru méně než Lucka nazbírala Natálka? Natálka nazbírala o 6 kilogramů papíru méně než Lucka. Tak takhle by to asi mělo být celá odpověď, ale to se mi sem asi celé nevejde. Tady je začátek, jo, začal jsem dobře, no uvidíme, O co to budu muset zkrátit, aby to dávalo smysl. Takže natálka nazbírala velké na, na začátku věty i jména. Natálka na tál. Natálka. Natálka nazbírala. Pozor, tady je Sn sebere. Na b a měkké i b ra la nas bírala no a tady na to se mi vejde co musí tam být o šest kilogramů a sem se mi ještě vejde maximálně papíru méně, ne, jenom méně. Ož š... Natálka nazbírala o 6 kg méně. To dává smysl. Mé. Ně. E s čárkou, e s háčkem na konci. Tečka. No a teď jsem teda zvědav na řešení. Dobře, dobře. Vík... příklad. Tady bez jednotek. Fajn. Natálka nazbírala o 6 kg že by se mě se mělo ještě vejít papíru, no to nevím teda. Méně. No a ještě, kdyby to měla být úplně super správná odpověď, tak by tam ještě mělo být než lucka. Tak a teď se do toho vy a jsem zvědav, co se vám tam vejde. Minimálně by se vám na ten řádek mělo vejít tohle. Takováhle odpověď. Držím vám palce.